Čau lidi, vítejte u nového videa, já jsem Moravna a dneska to bude z Fortnite, jak můžete vidět. A bude tam i pokladová hudba, takže to chcete. No, zjistil jsem, že ve Fortnite je nová zbraň, nedivte se, jsem no skin, nechci do toho dát peníze, ale nejsem úplně špatný. Dneska to bude tak 20,5 hodinový video, dneska u toho vydržím fakt dlouho. A doufám, že se vám to bude líbit, když tak dejte odběr, like a no, to je tak nějak všechno. A napište něco do komentáře, jestli se myslíte, jestli ty videa jsou kvalitní. Ono se vám to možná bude lagovat, já nemám dobrou kameru. I v prvním videu by byl Minecraft, který se mi teprve stříhá, tak no, tak to. O, to je pěkný. Já mám jenom 100 výbaků, že jo. Takže se vůbec nedivte, že jsem jako no skin na takový. Tak jdem sola Battle Royale a pak můžeme mít ještě creety, když tak. Můžeme taky trošku stavět. No to se zrovna nepovedlo. Někdy ty videa, když se našlu, tak budou trošku sprostý, ale jinak to dobrý. Bum, čumí se. Bum, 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 bum. No. Tak asi já nevím, jestli mám do tiltet, já jdu Polar Peak. No, salty. Jdu salty, protože to je taková dobrá lokalita. Ale to nový to je hezký, to musíte napsat do komentářů, že ale nelíbí se mi asi víc než to minulý. Jako ta season 9, to je jako dobrý, fakt ty tunely jsou opravdu dobrý, ale už by mohl být jakoby další update mezi tím a mohly by ty lokace všechny být nový. Je tam sem pár lidí, já nevím, jestli asi umřu hoší. Tady je hodně lidí. No. No, tak vypadá to na to, že umřu. Můžu se snažit co nejrychlejc. Potřebuji, aby mi vyšla zóna, a pak jako budu aspoň trošku v klidu. Trapa se hodí. Ty už není poschodí nahoru, jo. Se divím. To už opravdu nic není. No tak já to zkusím prostě nějak. Jdu zabít nějakýho týpka. Mám kill, hoší. No, mám kill, easy. A zónu mám. Tak jako test kill. Já vím, že není. Je to strašná náhoda, co se teď stalo. Že jsem mu dal hlavu. Skoro. Ne, nedal jsem mu hlavu vlastně. Počkej. Někde je ten týpek, já jdu každopádně dolů.
Zatím to natáčí, což je hodně dobře. Na video kill. Aha, on tu je týpek. Ha, tam je druhej. Vcípne. Tak ten nouskin je tak špatný, horší než já. No kill, tak jako to je docela dobrý, ne? No už máme 5 minut a půl. Já jdu asi tady to, že to mi, tam můžu si natěžit víc matra, jde mi to líp. Já jsem vůbec nestavil, já nestavím v barákách, no. Doufám, že něco slyšíte. Tohle bude dobrý video. Jestli se mi to zas nevypne, jak při těch UACčkách, který jsem hrál. A napište něco do těch komentů, ať jako vím, co chcete. A mám i Subnautiku, vlastně. No Subnautiku taky mám. Tenhle skin náhodou je mega pěkný. Nevím, jak se vám líbí, napište do komentů, jestli jo. Si natěžím nějaký matro. A jdu stavět. A koukej. Au, nevyšel mi matro. Čau čau. Jinak někdy se... No, někdy asi to. Někdy udělám s webkou, možná. Nebo že budu hrát a bude to jenom na mě. Někdy udělám nějaký vlog třeba. Přidám auto. Autorán. Jdem do tilted tenkrát. Teď si věřím na to. Tak to krásně vyjde. Kam mám jít? Kam mám jít? Já jdu asi tam, kde mám waypoint. No, já jdu tam. Pojď, vyjde to. Jo, nice chesta. To nový SMG padá dobře. Ale já jsem to hrál u kamaráda s tím novým SMGčkem a nebylo to až tak špatný, jak to vypadá. Doufám, že tahle hra vyjde. A jo. Nice. Chtělo by to nějakou snipu. Já nevím, jestli si mě mám brát. Oh yeah. Tak mám poloviční vin, no. Ale nevím, jestli mi někdo může dát hlavu a jsem dát. Počkejte lidi. Ten týpek mě viděl, já to vím.
Já jsem mu dal málem hlavu. Ne. Škoda, škoda, škodička. Jako mohl jsem to mít? Už máme 10 minut, takže jedna hra je tak 5 minut, no tak to je dobré. Ale neumírám jako první. Vidíte, že nejsem takový noob. Za chvilku budu mít tady to. Nice. Já chci tady to. A nechci nějaký tady to a tady to. Je tu srajdy. No. Já vám bych moc nemluvím, jo? Ale já nemám o čem. Můžete mi napsat, jaký si mám dát full screen, mě to takhle vyhovuje, já chci to zkusit nějaký nový. Jo, tak kdybych měl takovouhle sestavu, mu dám. Ne, ne. Takhle celý zásobník a pak mu jenom dám hlavu prostě. Hlava. Za 127 viděli jste? 33, 40, no tak to nebylo moc dobrý. Počkej, mu to dává do hlavy za 42, tak mu dáš 5 hitů takhle, mi v prdeli. Teď to poletí přes. Já jdu asi polar pík. Já jdu polar. Já jdu polar pík, tam je dobrý loot, nebo bych mohl jít do Dusty. A tam vždycky najdeš dýdla. To je zaručený prostě. Jinak to prostě nejde. Dáme takových 5 her, takže ještě 3. S touhle 2. No. Vím, že se to je občas lagne. Jako on to není moc plynulý, jo. Tak si změňte třeba to, něco. Ale vypadá to, že tady nejde moc lidí, což je docela dobrý. Oh, nice. Zašel týpek, abych ho mohl lehce zabít. A je dead. Takže mám kill. Si rozehrávám pomalu. Týpku, já jsem ti... No si tady nejseš, aha. Uhaš. Ten žád, oh, tak to jsem potřeboval. Nějaký shieldy. Zóna. A do prdele. Já věděl, že mám jít do tiltit. Aspoň jsem se nemusel strachovat o zónu, že jo. Za prvý jsem neměl žádný... Měl jsem 50 shieldů a 10 HP. Tak jako, jo, a nebude to takhle, že v okraji je to černý, jo, protože já nemám OBSko, což je menší problém, že jo. Tím plyne, no, že prostě to, no, prostě to je na hovno. Pašer, já chci koupit Battle Pass. Sezona, 53 dní, škoda. Já už novou season. Podle mě v té nové sezóně bude zase, že něco vybouchne, nebo nějaký meteor velký. Nebo jsem viděl video, že říkali, že tady bude Godzilla u Polar Piku. Píku teda. Sorry. Do prdele. Sorry. Hlava za 20. Počkej, kolik dám krumpáčem hlavu? Ty se hejbeš, nice. Já to měl nějaký dance taky. Třeba. No tak nedám. Dusty a mám dýkla. Napište do komentářů, jestli mi věříte na dýkla. Jo? Protože jestli ho získám, tak jsem prostě dobrý. No, nejsem dobrý, ale mám štěstí. Jdem se modlit, no. Tak pojď.
Chtělo by to dýdla potěšit. No. Tady je ta láva. On můj kamarád se o to zabil. Nevím, jak se to stalo, ale nějak se mu to stalo. Pistolka beru. Jo, nice. A tak on měl pumpu do... No, taktikalku, ne, no. Máme 15 minut, no skoro 16 minut. Tak já to asi za chvilku ukončím. Ještě jednu hru. Tady mám, vidíte, tolik FPS. No vy to asi nevidíte, co? No je tam prostě 125. And high. Pravda se? Nice, jo. Budu mít ten mikrák, takže bude lepší zvuk. Jo. Stojí 135 korun. Ještě jsem si furt nevzal ty peníze, si to můžu koupit. Já kolem toho chodím každý den, toho krámu, kde to prodávají. Bum bum, hlava hlava, bum bum bum. Bum bum bum. Double click, pojď, double click. Pojď double clicka. Mňou. Teď musím pěknit. Já tady poslouchám písničky, víte, takže si zpívám. A ten kamarád má, že on zapíná stavění na kve a vypíná ji jakoby na té jedničce nad tím kvéčkem. Nad tím kvéčkem prostě. Dusty do. Jo, já jsem ten dýklo nezískal. Druhý pokus, protože mě tam hned zabilo. To neplatí. Já vím, že to je strašná výmluva, ale je to pravda. Já nechci to. Máme hejku do Jaintra. Kameru trošku posunu. Pardon. Tak. Jestli bych máš srdce ten hoj. Já už si to OBSko. Já se musím stáhnout, ale já nevím jak. A on taky kamarád natáčí právě. A on má OBSko, takže... Já myslel, že to je ta taktikalka. Jaj, tak to nechci. No jako chci. Easy kill. Jo, pračko, jdu tě vyprázdnit za chvilku. Tu prdele, já jsem jí dal za 22. Ale mám kill, je to dobrý. Tak já nevím, No, tak nevím, ještě tady něco řeknu. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli jo, tak dejte like, odběr, jestli ještě nemáte, tak napište do komentářů a do příště bonus pro vás vymyslím. Vymyslím si pozdrav, anebo to nebude to čus pičus. Tak kreativní nejsem. A no, tak to by pro tohle video bylo všechno a já loučím se s váma Moravia. Čau!